Jardo, jak vlastně vzniknul ten název, to 119 MMA? No. Název 119 MMA vznikl z knihy Pěti kruhů, Gorino Show, Miyata Musashiho. A je to strana 119, kde je tělo skály, pevná a nepohnutelná mysl. A o tom to je, o tom fokusu, o té cestě, za čím jdeš a kam jdeš. A vzniklo to už dlouho. Když se podíváš tady na to první tričko, když jsme byli v Japonsku, tak vlastně je tam BEP, ten je Jiří. Pak je tam 73, to je Martin Karajvanov, Jetsam Jim je 73, jo. To je rok jeho narození, nevím, jestli jsem to prozradil, ale pardon, a je tam 119, takže prostě to číslo mě provází celým životem, dá se říct, můj syn se narodil 11.9. Jak jsi se dostal k provozování MMA gymu tady v Brně a co tě vůbec k tomu vedlo? Tyjo, když to řeknu jakoby úplně ty základy a úplně to ten prvopočátek, tak to byl rok někdy 2004, kdy jsem začal vlastně dělat, to bylo dřív ještě Free Fight, Ultimate Fight a trénovali jsme u Karla Kajzera vlastně v Muay Thai Brno, ještě na Zagrebu, na starým, kde tady prostě jako MMA nikdo nevěděl, co je. A bylo to vlastně tady říkám Free Fight, Valetudo, Ultimate Fight, takže to mě poprvé vlastně s tím seznámil můj trenér jako z juda a s Karlem Kajzerem jsme to dali dokupy. Potom mě to začalo těšit, bavit, protože v judu už jsem vlastně zjistil, že nic moc nedokážu dál a tak jsem se věnoval téhle cestě. No a postupem času a let, že jo, tak jsme se spojili postupně pak s Martinem, měl jsem ještě tady vlastně na nějakým Sportpal Balkán vlastně nějaký takový, to byly ty první pokusy, potom na Cejlu vlastně boxárně, když jsem dělal MMA, takže pořád jsem se kolem toho motal, pak jsme se spojili s Martinem, to byla ta jakoby nejstěženější cesta, kdy jsme vlastně fungovali, ale mimo to jsem měl vlastně svou práci a spoustu vlastně, dělal jsem to jako hobby, teda dělal jsem to jako hobby nebo jako koníčka a no a čas ukázal a postupem času jsem se dostal do nějakého prostě rozpoložení, že bych chtěl svůj gym, svoje to, protože MMA mě baví a je to jakoby, říkám, desetiboj mezi bojovými sporty a nechtěl jsem dělat prostě jenom třeba zem nebo prostě něco a chtěl jsem hlavně vychovávat nový a dobrý talenty a tak se mě to podařilo a daří se, takže fungujeme perfektně. Jaká je tvoje vize pro tvůj gym a co bys si chtěl tady klientům nebo zápasníkům přivést? Moje vize je jednoduchá. Dívej, mě to prostě baví strašně a dělám to srdcem. A to, že semka můžu pozvat vlastně všechny možné skupiny, je to od dětí pro fakt profesionální bojovníky nebo pro nějaký hobíky, co se chcou jenom protáhnout a zjistit, o čem to MMA je. Není to vůbec o nějakým mlácením se do hlav, samozřejmě, jakoby, aby biznismeni nebo tady trénuju herce tady z divadla městského v Brně, takže oni si nemůžou dovolit mít nějaký modráky nebo nějaký prostě zásahy do toho, ale je to spíš jakoby kondice, posilování středů a říkám, to MMA je takový všestranný sport, že musíš umět všechno, takže to mě na tom baví, tady to rozvíjení a dál samozřejmě ta profesionální cesta, protože jsme toho dosáhli vlastně s Martinem a s Jirkou, dá se říct, jakoby na vrchol a moc se mi to líbí a chci v tom dál pokračovat. Jaké to je, když máš tady šampiona, jako je třeba Jirka Procházka v tom gymu? Je to perfektní, my jsme tady prostě, je to, ani to tak, když to řeknu blbě, neberu to, nedávám tomu takovou váhu, my jsme furt jakoby normální a bereme to jakoby, že trénujeme, to, že tady Jirka je, tak to semka nenatáhne víc lidí, anebo naopak, když je v Dětsamu nebo kdekoliv, on je doma v České republice a samozřejmě my jsme nějaký tým, který funguje perfektně a teď jsme byli na Slovensku a kdekoliv jsme a není to postavený jako na Jirkovi, samozřejmě, že hlavně můj fokus je na Jirky, protože chceme znova ukořistit titul a chceme jít prostě zase ho držet a mít to vítězství, ale mám tady i další mladý talenty a chci vychovávat i nový bojovníky. A tím, že Jirka vyhrál ten titul, myslíš, že to přineslo nějakou popularitu tvému gymu? Je tady víc lidí? Dívej, to je další zajímavá věc, že když už jsme třeba udělali titul, když to řeknu v tom Jetsamu, když jsme byli a udělali jsme titul Rizinu, tak vlastně nějak, že by se zvedla nějaká účast nebo tak, tak prostě ne, jo, to prostě, my jsme asi osobitý národ, který se s ním rád vyfotí nebo něco, jo. Ale že by začali o to víc makat a ten Jirka byl ten příklad, že by začali víc cvičit, to ku podivu se nestalo, což jsem myslel, že to tak bude, jakoby i v tom vlastně Jetsamu a teďka vlastně tady,
ale samozřejmě spousta lidí k němu zhlíží a je to šampion a jdeme pro to, takže určitě je to plus pro celý český a československý MMA jako takový. Když se bavíme spolu na toto téma, měl bys nějakou radu pro mladé začínající kluky, kteří by chtěli třeba začít s tím MMA a mají strach, že to je tvrdý sport, měl bys si pro ně nějakou radu? Je to prostě to, co by si měli vyzkoušet, je to o úpolové gymnastice. MMA jako takový je v překladu vlastně, jsou smíšená bojová umění. Je tam všechno, vlastně dá se říct, z juda, ze zápasu, z karate, z boxu, z thai boxu, jo, z K1, jo, takže je to vlastně všestranný sport a prostě všechny tímto zvu, ať si to přijdou vyzkoušet, protože budou milé překvapení, jak je to prostě perfektní pro celé tělo, hlavně pro fyzičku, pro kondici a pro vlastně motoriku celého těla, že jo. Děláš vlastně, nesoustředíš se nejenom na jednu věc a musíš se soustředit na všechno a od každého musí zvládat minimálně něco, takže to je to, co je dobrý. Jakým způsobem se třeba snažíš podporovat komunitu tady u tebe v gymu? Jak jsem byl ovlivněný tou knížkou a tím svým prvním trenérem, a tak je to pro mě, jakoby, dá se říct, jedna z nejdůležitějších věcí, co mám tady v gymu. Chci, aby tady ti lidi byli prostě přátelé, aby prostě tady spolu vyrůstali, tak jak já jsem vyrůstal prostě v té úzké komunitě třeba těch judistů, nebo to mě ovlivnilo celý život. Není to prostě anonymní, já se snažím, i když mě to trvá díl, všechny znát jménem, chci, aby prostě celý ten tým, protože ten gym tvoří všichni ti, co semka chodí, že jo. A proto si zase jako na rovinu vybírám ty lidi, protože se držíme tady kodexu Bushido, který ho tady máme vlastně napsaný, přeložený v češtině a jsou tam zásadní právě tady ty pravidla, čestnost, oddanost, lojalita, jo, upřímnost, jo. Prostě všechny tady ty, dá se říct, cnosti, které bych do každého chtěl tady co je vštípit a zase když bude někdo, kdo prostě z toho bude vybočovat, tak ho tady nechci na rovinu. Toto se mi právě na vás líbí, když se vás poprvé potkal, všechny Jirku nebo vás všechny, prostě jak dodržujete to Bushido, prostě normálně v tom životě. Děj se, dodržujeme, snažíme se dodržovat, jo, taky někdy ustřelíme, jo, jsme jenom lidi a taky se musím prostě na sebe sám zvednout prst, že přece jenom, ale dívej, snažím se čím dál víc a snažíme se všichni, jo, protože to tak je. Víš co, protože my jsme se nikdy neznali, ale to, co se řeklo, tak to vždycky platilo. No tak to je samozřejmě zásada, já prostě dochvilnost, chození včas, prostě, co se řekne, držet slovo, tak tohle je absolutní, z toho jakoby, to je jasný. Absolutní, ne absurdní, pardon, to je to slovo, to pak vystříhneš. To držet slovo a tohle je nejvíc, hotovo. Jaké jsou největší výzvy při provozování MMA gymu a jak se s nima vypořádáváš? Dívej, největší výzva je pro nás znovu ukořistit titul UFC, s Jirkou samozřejmě, a doufám, že potom ještě s nějakýma členama. A protože už jsem to okusil a prostě to je ta výzva. Chceme to ukořistit zpět a nejenom ukořistit zpět anebo zvítězit, ale i to prostě nějakou dobu držet. A chtěl bych, aby se nám to splnilo a půjdeme za tím. Samozřejmě potom je další ta cesta, která začíná úplně od těch amatérských turnajů a na to kladu strašně velký důraz prostě na ty mladý bojovníky, na ty mladý talenty. Mám tady hodně kluků kolem tady 15 až 20 let, který jsou fakt do toho zapálení, vidí tady toho Jirku a je to fakt prostě ten příklad, za kterým oni jdou a vidí, že jsme to dokázali a nejenom za Jirkou, ale i za mnou samozřejmě a za to prostě, jak vedeme tréninky a jakou cestou vlastně jdeme a chtějí jít potom, jo. A ku podivu i holky, takže jako super. A jak je třeba těžké takový gym vůbec provozovat? Potřebuješ sponzory, kamarády, sama si to trénuješ? Tak dívej, sám bych nebyl nic, takže děkuju tady svým přátelům, Radimovi, Jakubovi, který prostě to se mnou rozjeli tady. Samozřejmě díky tady New Parku a panu Klovaňovi vlastně a tady těm okolním vlastně lidem, jinak by to tady vlastně vůbec nefungovalo ten gym, jo? Vůbec by to nemohlo být, jo? Samozřejmě já vlastně říkám všude, že život je o stazích, nejenom o prachách. Prachy samozřejmě potřebuješ peníze, ale když máš dobrý vztahy a prostě jsi dobrý člověk, tak ti to tam padá. Takže děkuju, Víťo, a jdeme, brácho. Jak spolupracuješ s trenéry a instruktory, abyste třeba zlepšili tady tu přípravu nebo ty tréninky v tom gymu? Jej, zase, jak jsem měl to štěstí a cestoval jsem různě po světě,
co se týče toho mýho fight lifeu nebo našeho společného, tak jsem měl možnost okusit vlastně všechno, co se týče japonské školy, brazilské školy, tady to je, dá se říct, jako to je východní, to je ruské, Tádžikistán, Dagestán, tady tihle vlastně, kde jsou super wrestleri a tak, takže chtěl bych, aby moji trenéři, nebo protože sám to nezvládnu samozřejmě úplně všechno uchopit, tak byli vzdělaní, aby byli dostatečně seznámení s tím, co dělají vlastně, aby to nebyli, dá se říct, jenom samozvaní nějací kluci s kurzem, ale mám tady prostě sám, mám fakultu sportovních studií, tady v Brně Masaryčku, Jirka už studuje taky, mám tady prostě další trenéry, kteří mají prostě i tady to vysokoškolské vzdělání, anebo jsou fakt profici ve svém oboru, jako je v boxu, nebo prostě tady v tom grapplingu a BJJ, takže se snažím nabídnout tu kvalitu, jo, a lidi kolem sebe si fakt jako vybírám, takže jako děkuju, borci, jdem. Jak vnímáš vývoj MMA na české scéně a jak se snažíš přizpůsobovat aktuálním trendům? Jej, vývoj MMA na české scéně, co se týče té amatérské prostě linie, tak je bohužel špatný, protože stát nás nepodporuje vlastně jako MMA, protože nejsme olympijský sport a prostě Národní sportovní agentura a tady tyhle vlastně instituce nám na to nedávají, takže je to spíš o dobrovolných nebo jednotlivcích, co prostě do toho dávají prachy na pořádání tady těch amatérských turnajů a těchto věcí, což je bohužel smutný, ale pracuje se na tom, český svaz MMA na tom pracuje, takže doufám, že to bude lepší a lepší. A co se potom týče těch ostatních organizací, jako prostě všichni víme, Octagon prostě jede bomby a tam není jenom československá scéna, ale už jede do světa. O dalších organizacích, prostě co jsou tady KSV samozřejmě a tady ty velký giganty jsou úžasní. Zbytek, bohužel, nechci to ani jmenovat, prostě nechce se mě o tom ani bavit, ale prostě kazí jméno prostě toho sportu nebo toho té činnosti, protože jestli tam vystupuje nějaký hovado a flušou po sobě nadávají, tak mi se z toho chce blít na rovinu a prostě tohle dělám, že neexistuje. Tak to bude tady asi všechno od nás z Brna. Díky moc za rozhovor. A díky, chtěl bys si ještě něco vzkazat? Přijďte do Duparku, do 119, přijďte si to tady užít a těšíme se na vás na všechny. Díky. Zajímá tě zakulisí UFC a profesionálního MMA? Chceš vidět, co dělají zápasníci mimo oktagon a gymy, ve kterých trénujou? Dej mi odběr, mi to hodně pomůže a hlavně mi to dá motivaci natáčet další videa.